Pán doktor, moje meno je Makar Aulex z firmy Makrofilm Video Management. Mám pre vás otázku. Čo by ste urobili s peniazmi, keby ste zistili, že v tej krabici sú peniaze? Tak já jsem to říkal. No, odpovězte na otázku. Já jsem to říkal, protože pokud jsem nevěděl, že tam mají být peníze, tak bych je odnes zpátky paní doktorce Pancové do jejího domu, kde jsem mi dostal. A prečo ste teda tie peniaze nevrátili? Jak jsem je mohl vrátit, když mě hned před domem zachytla policie? No tak to je tá podstatná vec. Prečo vám neumožnili tie peniaze prevzať, zobrať ich? Prečo zo zápisnice chýbala vec, kde vás uviedli do omylu, že nie sú peniaze? Čiže bolo vám zabránené postupom orgánov vrátiť peniaze. Dozvedieť sa o nich, že sú v tej krabici. Já jsem se to dozvěděl, až když policie otevřela tu krabici. No, čiže vy, keby ste vedeli o tom, že sú tam peniaze, okamžite ich vrátite. Pokud bych přišel domů a tu krabici bych nepohodil někam do sklepa mezi ostatní krabice vína, tak v okamžiku, kdybych ji někdy otevřel, a to nemuselo být hned, ale to mohlo být třeba za x měsíců a zjistil bych, že jsou tam peníze, tak bych to odvezl paní doktorce Pancové, že si asi spletla krabici. A nemáte dojem, že toto je kľúčová otázka, prečo vám bolo znemožnené sa dozvedieť o tom, čo je v tej krabicách? A že preto chýbalo zo zápisnice veci, kde vás blízki ľudia uviedli do omylu, že je tam víno? Tak je to možné, je to tak. To znamená, policie mě klidně mohla poté sledovat Ano, tu krabici. a prečo tak neurobila? To je otázka na policii, protože podle mě nechtěla tak urobit, nebo udělat. Dobre. Protože chtěli mít ten exemplární případ jednoho politika. Nebude to tým, že ste mali imunitu? Že ste zo všetkých ľudí jediný človek, ktorý mal imunitu? To netuším, jaký byl skutečný motiv. No skúste sa zamyslieť, možno to bolo preto, že ste bol jediný poslanec. Všetci ostatní boli bez imunity ľudia. Fakt netuším. Ja vám navrhujem, zamyslite sa týmto smerom. Tak dobře, zamyslím se. Děkuji. Pán doktor, môžem vám povedať jeden súkromný, subjektívny dojem. Včera Česká televízia ČT1, myslím, odvysielala rozhovor s vašou zastupkyňou, že je pripravená na pojednávanie. Čo je v príkrom rozpore s tým, ako znie jej obhajoba. Uvedomíte si to rozpori, že ste vyzneli ako klamár znovu? Bola odvysielaná reportáž, že je pripravená na pojednávanie. Já myslím, že je důležité to, co řekla paní doktorka tady v soudní. Ale to nezaznělo v televízii. Tak to je spíš otázka na televizi, proč... Ale týka sa to aj vás. Dobře, ale já neřídím televizi. No tak skúste povedať demente, alebo niečo poproste vašu advokátku, lebo buď to vzniklo nevedomým, alebo so zlým úmyslom. To bych musel asi denně něco dementovat. Máte pravdu, že to tak asi je, ale absolutně tak to vyznělo. To bych asi nedělal nic jiného, než neustále něco dementoval. Prostě ten mediální prostor je široký a často tam zaznívají neúplně přesné informace. Ďakujem.